Tak si podívejte, jak pase tady pěkně ptáček. No co ještě běhne? Nevím, co tam. On si běhne, tam má žrádlo. No, tady má žrádlo, jo, on to normálně Tak to pase. točíš, Točím, už točím. No, to je krásný, podívejte se. To je ptáček. Já nevím, ale teda jak se jmenuje. No. To je krásný ptáček. No kde jsi? Já ho nevidím teďkon. Vůbec. Jo, tady je. Aha. Podívejte, jak je to krásný. On to tam něco sbírá. Mezi semínka asi sbírá. No. Takovýhle ptáčka těžko se dotáčí. Už to zase odběh. Tady je. Jak pěkně děbe. Já ani nevím, co to je, člověče. To je drost. Dros? Už je pryč, ale já ho mám. Pošlu to do natoč video. Margita.